Ano, takže dobrý den, vážení přátelé, vážení diváci, já vás k tomu dalšího, ne tentokrát let's play, ale taky online hry iSketch, její adrese iSketch.net, dávám mi do popisku videa. Můžete si vlastně do hádanka hra, kde jen kreslí a ostatní lidi hádají, co kreslí. Je to takový něco jako v Activity, takový to, že to kreslení prostě. Takže já tady zadám svoje super tajné heslo, nepotřebujete žádnou registraci do téhle hry. Jenom stačí dát username a password, takže tak, teď se to připojuje, je tady i český jazyk. Můžeme vidět český jazyk, jo, a tady je kolik je tam lidí v tom. Takže na sakra. Vidíte, že jste viděli chybku. A tady můžete vidět český jazyk, tady. Kolik je tam lidí, když na to klikne, tak se automaticky připojíte. Farber joins the room. Tak, tam už se joinují lidi, ale už se hraje, takže je to na body samozřejmě. Jakmile, když někdo uhodne první slovo, tak Hergo, tak co, kreslí se nebo se mi seknul internet? Nejspíš se mi seknul internet, což je hodně velká škoda. Takže přichází to napsat sebe. No, tak nic. Nic tam nemám, nic tam nevidím, takže počkáme, než to dojde. Do they skip the current world? Mělo by mi to jít bezproblémově. Jo, bezva, už to běží. Kniha. Plán. Jakmile to někdo uhodne, zrychlí se čas a ten, kdo to uhod první. Dopis, pošta. Bohatý. Samozřejmě nesmí se psát písmena. Jako to vidíme tady. Hod. No, cení, ne. Samozřejmě hinty se můžou dávat a všechno. Jo, už je někdo. Už ho někdo udal. Hotovost. Já jsem debil. Já jsem fakt debil, takže až budeme kreslit my, tak to teprve uvidíte. Kolo. Auto. Autobus. Autokar. Šedý. Ne, to není šedivo, pardon. Toto je kámo oči. Zákal. Je, jo, třešně, vyšeň, vyšně, jo, je to tam, jsme to uhodli a máme prvních 6 bodů, takže další slovo. Kreslí nějaký Jouno Schiffler. žalud? Ne. Bu.
Co to je, do prdele? Bukvice. To může být kniha. Co to je? Motor? Motor? Převodovka? Převodov? Ne. FI. FI to začíná. Fifinka. Filmovat fikus. Fialovám. Nevím, nevím, nic mě nenapadá. Těžko říct, co to může být. Fixa, fialová, fialová, ty vole. Filmaři, fíkus. To jsem napsal já. Na FI. Další hint. Co to je? Ježišmarja, to vím. Ale nevím, co to je, jak nebo to přeskočilo. Co to bylo? Finále. Cože? Oh, tak to bylo hodně rychlý. Laguna, ty vole. Já na to radši skipnu. Jak vidíte, kreslíme tady i my, ale... mříže. Vězeň. Co to může být? Ty bláho. No. Co to je, kámo? Dům? Dům, byt? Byt či dům? Žebřík. Kurník. Kurník. Musíte tam psát samozřejmě bez háčku, bez čárek, protože tato hra je americká a znáte jenom bez háčku, bez čárek. Plot. Plot. Pošta. Já nevím, já bych ho taky rád udal, ale nevím jak. Pa, co to je, kámo? Nepíš, kurva. Kurva, on už to nikdo našel. Děláš si srandu? Číslo, zastávka. Nevím, vole. Nástupiště. Cože? No, to moc nevypadalo. Já se omlouvám, že takhle zveřejňuji náš kanál ve videu, ale potřebuji vědět co nejvíc lidí.
Dav. Princezna. Pár. Škurot, to je blbka. Blbka. Co to může být? Máma. Matka. Máma. Dudy.cz. Už odešel. Co to je? No nic. Doděláme tady to kolo. Samozřejmě, když se hra dohraje, tak se hraje od začátku. Hra si generuje smysl náhodný slova a vždycky, když se to uhodne, tak... Parte. Parte. KKK. Co to je, kámo? Kapesné. Oh, jo! 9 bodů. 24 bodů dohromady. A samozřejmě tady jsou vyznačeny i ty, co to uhodli. Tady ti, tady tou barvičkou. To bylo jednoduchý, tyve. No. Už nahrál nejméně půl hodiny. Loď. Letadlo. Co to je, kámo? Vzducholoď. Kříž. Noc. Let. Co to je? Píčo. Děláš si z mě srandu? Ba. A jak se jmenuje ten chlap, tyjo? Co to? Bomba. Bomba. Atentát, bomba, bomba, model. Hej, on už to nikdo našel, tyjo? Co to je, kámo? Dělej si srandu, bomba, a on už to nikdo našel, jo. Atentátník. Ne. Co to je? Terorista. Aha, to mě nenapadlo. Jeptiška. Takže nějaký si nějaký kostel, určitě, že jo? No tak. Není zrovna moc dobrý. Hrát to není. Kostel, no. Výborně, kostel. A teď tady uděláme klepanduláčka. Takhle. Jeptišky, co mají na sobě jeptišky? Takový černý háv. Takže já si dám takhle. Tady to je šmaré, ne? Já to chci zpátky, kurva. Já to chci zpátky, soráč. To já jsem to tady teď nedopojil. Takže to musím dopojit takhle. OK, já musím psát bílou. Takže teď použiju tohle. Černá, jas. Sorry. No, kostel byl správně, ale ještě mu půl minuty nejméně. Tady, šup. Takhle udělám jako, udělám ženskou zase, hop. Hop, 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 teď jsem se projevím malířský nadání. No, tak tady to má bílý nějak, tady to je ptiška. Tady to má černý, počkej. Kapuce, paní, bunda, žena, ježišmarja, to jsou lidi, tyjo. Ale já to tam nemám dopojený, to byl průser, ale tak tady to můžu vybarvit, jo. Tady to a tady to nemůžu vybarvit, protože to tady jenom dopojený. To
může vybarvit. Ne! Ježišmarja. No, takže už nahrávám 3/4 hodiny, teda 1/4 hodiny, ne 3/4 hodiny. Samozřejmě, když se takhle v nějakém kole to slovo skipne, tak, tak pokračuje automaticky další hráč a to kolo běží furt dohromady, běží furt, furt, furt do kola, dokud... Zdravím, novina. Jasně. Co to je, píčo? Knoflík. Splnit. To je tak lehký. To bylo, ty, on to má napsaný nad tím. A... Chuť. Ty vole, takže nakreslím mají člověka. Takhle. Oči, jasně, oči, no. Dobrý, ten mu nakreslím třeba kus pici takhle, šup. Takhle ruku. Zuby, no, zub, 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 jasně neumím malovat, protože to tou myší skurvenou. Zub, zub, tady udělám takhle kolečko, jako salámek. Ježišmarja, dám hint, no, ty vole. Ne, teď to kolečko není dopojený, takhle. Salám je většina, bývá takhle, šup. Ne, no, to je jedno, bude to s kečupem. Proč to není? Jaj, já jsem dal chuť. Byla to chuť. Teď to může být televize. Co to může být dál? Pokoj. Co to je, kámo? Nějaký kripl, ne? Ježmarja. Trauma. Telefon. Co to je? Na to. Je. Třída. No jo, kámo, třída. Sploitet. Můj Skype. Facebook. Noha. Může jít noha, lupa. To je sklo. Co to je? YouTube počet máš. Dobrý, takhle se schání ty odběratelé a kamarádi. Ne. Hmm.
Mario, tyjo. Tak, už jsme na 20. minutě. Kmen. Víš, to jsou blbý ty lidi, kámo. Komínek, jak splojím led, no do prdele. A sakra. Jak to nakreslit, jak nakreslit led? Nakreslím Země ne, země ne. Tady nás by měla být voda, třeba takhle. Vem si modrou, hop. Vyšrafu vodu. A já potřebuju znát teda tohle slovo, jo? Aj. Píča, voda, ne, kouplitě ne, peřina ne. Takže je to ještě něco, co tam dokreslím, co tam dokreslím, nějaký ten jejich wigwam. No, už to někdo. No, let, tvoje voní to poradil, kretén. Deka. Tohle vypíči, tohle. No. Je to může být auto. Kolo bezka. Co? Cože? Kolečko? To je, kámo, brašna, světlo. Já nevím, jak se cyklista. Cyklista. No. Spojit tenhle motocyklista, ty vole. Cyklista. Ty krávo. Splujce, napiš mi. Tenhle. Nohy. Kolena. Všech ty má v prdeli v obě. Pata. Šlacha. Šlacha. Jste. Achilovka. Achilles. Spluje. To je, kámo, kloup. Cože? Co to je, sakra? Nevím, vole, počkám. Jo, vole, to s dvěma L. Aha. No, tak to jsem nevěděl. Takže už natáčím 25 minut, takže... Sorry, že jsem písal, ty vete se.
Nevím, co to je. Brambor, aha. No nic, takže se s vámi rozloučím a pokud se vám toto video líbilo, dejte palec nahoru nebo like, zanechte nějaký krásný komentář pod tímto videem a klidně to červené tlačítko s nápisem odběr a tím nás podpoříte sex. Takže u... What? Takže u dalšího videa ze hry, nebo ze hry, no, z té onlineovky Ice Catch na viděnou. A pokud se na to koukají lidi, co se mnou hráli, tak zítra budu opět nahrávat. Nebo nevím kdy, chladno, ježiš, tak to škreslím rychle. Chladno, no, uvidím, no. Uvidím, jak to dopadne, chladno, chladno. OK, tak to vypadá jak Číňan. Amen, sník, ne. Hint. Už mají hint, to je... No, přehoň to, ne? Ne, hvězdy taky ne. Omrzlina taky ne. Přemýšlej, chuligán taky ne. No, konečně. Takže počkáme, až to dojde. A pokud se vám tohle video líbilo, teda nezapomeňte dát like, sdílet, odebírat, komentovat a pokud chcete další videa, tak samozřejmě odebírejte. To říkám pokaždé. Takže... dalšího videa. Kniha, ty vole, papír, ne? Ne. No nic, takže já už se s vámi teda rozloučím a u dalšího videa teda naviděnou.